tersebut membuat itu ada running gap kan? Ini presentasi di sini yang ini masih oke cuma rekam doang presentasi. Ngetik sekali doang, dia langsung balik lagi gitu. Oh, kesini ya. Oh, yes. Wah, padahal cuma 5 menit berarti ya. 10 menit. Nanti ngejadiannya kalau mau ngambil kesini ya. Thank you.
lagi berikan tepuk tangan untuk grup gamelan di Ramanggeli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, salam sejahtera bagi kita semua. Salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Dobře odpoledne. Yang kami hormati Ibu Kensi Dekanisi, Duta Besar Luar Biasa dan Berkuasa Penuh, beserta seluruh staf Kedutaan Besar Republik Indonesia Praha. Dan yang kami hormati Bapak Yang Tazek dan Ibu Mihala Adnyani selaku inisiator acara, serta Bapak-Bapak, Ibu-Ibu hadirin, yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu. Wazin apani kensi dekanisi, wel bisangkini Indonesia Republiki, Asyini Prasomitsi, Welbisanetswi, Indonesia Republiki Prasen. Wazin ipane, yane prasku. Wazin apani, bihalo adnyani, korada telolak par korada telolak teto aksa, dami apano. Kami ucapkan selamat datang di Aula KBRI Praha. Sore hari ini kita mengikuti presentasi buku berjudul Poetu Jedno Nadaleko Jauh, berisikan puisi dan syair karya Konstantin Biebl yang tertulis saat berkunjung ke Indonesia pada tahun 1926 sampai dengan 1927. Rádi bychom vás přivítali v sále indonéského velvyslanectví z Praze. Dnes odpoledne se zúčastníme prezentací knížky Pojedu jednou na dalekou jávu, která obsahuje básně a verse Konstantina Biebla napsané během jeho návštěvy Indonésie v letech 1926 až 1927. Mengawali acara ini, kami mohon perkenan kesediaan Ibu Duta Besar Republik Indonesia Praha untuk memberikan sambutan kepada yang terhormat Ibu Kensi. Kami persilakan. Na úvod bych chtěla požádat indonéskou velvyslankyni v Praze, aby přednesla projev. Paní vážená paní velvyslankyni. Bisa diterjemahkan? Iya. Wonten NUS. Nggih. Kerjanipun wonten ini di luar skenario mohon. ngastonipun wonten National University of Singapore. Sangat luar. Sangat luar. Kadosipun kula sampun nate kepanggih pria ganteng ini. Tolong terjemahkan, Bu. Waktu saya bertugas di Singapura. Tapi ini rahasia. Ya, saya mau poznal di Singapura di Semarang bila. Iya, saya rasa beliau mengerti, Pak. Maksudnya terjemahan pria ganteng boleh diulangi, Pak. Tentu pane velice hezky. Karena saya mengharapkan beliau bilang saya cantik.
Kemudian ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, Dobri Den. Poyedu yetno na daleko yahu. Suatu hari aku akan pergi ke Jawa yang jauh. Adalah kumpulan cerita, puisi, serta foto perjalanan Konstantin Biebl dari Czechoslovakia ke Jawa. Saat itu masih dikenal dengan nama India Belanda pada tahun 1926. Dobré odpoledne, dobrý den. Pojedu jednou na dalekou Jávu. Suatu hari aku akan pergi ke Jawa yang jauh. Je knižní sbírkou příběhů, básní a fotografií z cesty Konstantina Biebla z Čech na Jávu, kdy byla ještě známá jako nizozemská východní Indie v roce 1926. Buku ini merupakan bukti nyata hubungan yang sangat dekat antara Republik Indonesia dengan Republik Ceko saat ini hingga di tingkat individu atau people-to-people contact. Tato kniha je jasným důkazem nejen úzkého vztahu mezi oběma zeměmi, Republikou Indonésie a Českou republikou, ale také mezi lidmi či jednotlivci. Saya ingin mengucapkan terima kasih yang tidak terhingga kepada Ibu Michala Atnyani dan Pak Yan Graze yang ternyata adalah muridnya ayah saya almarhum yang siang ini hadir bersama kita. Ráda bych vyjádřila dík paní Michale Adňany a také paní Janu Mrázkovi, kteří jsou zde dnes odpoledne s námi. Yang tentunya atas inisiatif dan kerja keras beliau berdua ini, maka penerjemahan dan penerbitan buku ini dapat dilakukan dengan baik. Za jejich iniciativu, za jejich tvrdou práci při překladu a při vydání této knihy. Pak Jan jauh-jauh datang dari Singapura, yang ternyata saya pernah berjumpa juga. Cuma dulu lebih muda, sekarang makin muda. Pasti bingung terjemahinya. Untuk main gamelan sebagai bukti kecintaannya terhadap budaya Indonesia. Pan Jan přijel z dalekého Singapuru, kde se kdysi nacházela i naše paní velvyslankyně. Prý v době, kdy byla ještě mladá, ale protože stále mladá, tak to vůbec nevadí, že to bylo ještě delší dobu. Nicméně, teď jsem se už ztratila, pan Jan tím, že přijel až z toho dalekého Singapuru, vyjádřil vlastně svoji hlubokou lásku k Indonésii. Dokonce jsem nám přijel hrát gamelan. Bapak, ibu sekalian yang saya hormati, saya berharap agar buku ini tidak hanya menjadi karya indah untuk dinikmati oleh masyarakat kedua bangsa Indonesia dan Ceko, namun lebih jauh menjadi tanda sejarah bahwa ikatan emosional kedua negara yang terpisah jauh dan bisa menginspirasi bagi generasi masa depan kedua negara. Terima kasih, Yakuyame. Doufáme, že se tato kniha nestane pouze krásným dílem, z něhož budou čerpat a radovat se lidé obou národů, jak indonéského, tak českého, ale že se stane jakýmsi milníkem či svědectvím o citových vazbách dvou vzdálených zemí a že jistě budou inspirací pro tu generace budoucí. Děkujeme. Atas sambutannya. Děkuji paní Warusankyni za projev. Selanjutnya menginjak acara utama pada sore hari ini, yaitu presentasi buku oleh Bapak Yan Razek dan Ibu Michala Adnyani selaku penulis dan penerjemah buku ini. Nyní dostáváme ke hlavní události odpoledne, kterou je prezentace autora knihy pana Jana Mrázka a paní Michaly Adnyani, překladatelky této knihy. Vítáme vás. A my přidáme. Prezentaci důl? Oh, gitu. Okay. Jo, tak já
přátelé, velmi vám děkujeme, že jste přišli strávit s námi poetické odpoledne s knihou Pojedu jednou na dalekou jávu. Velice děkujeme paní velvyslankyni za krásný úvod a také gamelan Víra Magali v uskupení gamelanů, které nádherně zahrálo na začátek. A doufáme, že si užijete toto setkání. Ibu Dubes yang terhormat dan tersayang, bapak-bapak, ibu-ibu, teman-teman, anak-anak, kami mau mengucapkan banyak terima kasih kepada Ibu Dubes, kepada semua pihak KBRI yang mendukung dengan sangat ceria dan sangat mendukung, juga kepada niaga gamelan Wirama Galih dan dengan pimpinannya Pak Agus, dan juga kepada siapa itu penerbit yang namanya saya lupa, tapi Yayasan Bohemian, ya. A také děkujeme velmi organizaci Yayasan Bohemian, která iniciovala a vydala tuhle knížku, což je první vydání indonéštině textu Konstantina Biebla. Konstantin Biebl byl český avantgardní básník, který v roce 1926 navštívil Jávu, vykonal měsíc trvající cestu na Jávu. V knížce, kterou vám dnes představujeme, jsme společně, my dva a indonéský spisovatel Zenhae, přeložili výběr básní a feuilletonů, které byly inspirovány touto cestou z Čech na Jávu a zpátky. A poprosím. Konstantin Biebl adalah penyair Ceko, salah satu anggota avantgarda Ceko tahun 20-an yang pernah, seperti tadi sudah disebut, pergi ke Jawa pada tahun 1926. Dan buku ini mengandung teks asli dan juga terjemahannya pilihan. Reprodukce Biblových poznámek, což jsou materiály, které nám poskytl památník národního písemnictví. Buku ini juga mengandung foto-foto dan kopi dokumen arsip dari Museum Sastra Ceko, dan kami juga berterima kasih kepada mereka. A za to také velmi děkujeme. Biblova poezie se vznáší nad všemi moři a světadíly, překlenuje vzdálenosti a rozdíly mezi lidmi a národy. V tom smyslu je náš překlad z češtiny do indonéštiny odezvou jeho poezie, jeho cesty na Jávu a jeho snění o dálkách. Puisi nya Konstantin Biebl mengambang di atas semua benua dan semua laut, dan mengusahai menjembatani kejauhan dan perbedaan antara manusia dengan suatu cinta yang gaib. Jadi kami dengan penerjemahan ini juga menyumbang untuk proyeknya Biebl, mungkin menyebabkan suatu epidemi cinta atau malah menjadi pandemi cinta. Kau sempat udah terus nyampe lagi. O Biblově cestě na Jávu píšeme i v úvodu knihy, kterou a bychom vám rádi přečetli úryvek. Chci si dát pozor, aby nemluvím česky. Di dalam buku ini juga ada pendahuluan yang menceritakan tentang hidupnya Biebl dan perjalanannya ke Jawa,
dan kami akan ingin membaca cuplikan pendek dari pendahulunya itu. Na začátku listopadu 1926 odjíždí Biebl z Wilsonova nádraží, kde se s ním na nástupišti loučí skupina přátel. Mezi nimi jsou nejvlivnější básníci a spisovatelé české avantgardy. Jeho cesta na jávu byla dobrodružstvím a poetickým představením pro celou jeho generaci. 28-letý básník jede vlakem do Janova, pak německou lodí York přes Port Said a Colombo do Singapuru. Každé přístavní město prochází a píše o něm. Ze Singapuru pluje na holandském parníku Plancius do Batavie, dnešní Jakarty, na západní Jávě. Vlakem pak pokračuje do Semarangu na severním pobřeží střední Jávy. V pestrém, moderním přístavním městě, kde mimo Javánců žije značný počet místních Číňanů, bydlí u krajana doktora Aloise Kselíka, pomáhá mu v koordinaci a prochází se Semarangem. Odtud odjíždí dál na střední Jávu, do hor okolo Onosoba a na Dieng, také na starý buddhistický chrám Borobudur, hinduistický Prambanan a do knížecích měst Surakarta a Jakarta. Víme také, že navštívil přístavní velkoměsto Surabaya a západojavánský Cirebon. Píše si poznámky a fotografuje. Právě v té době probíhá na Jávě velké komunistické protikoloniální povstání. Biebl píše domů o nepokojích a o nervozitě holandských úřadů, které ho vyslýchali. Na Jávě pobyl jen měsíc a koncem ledna 1927 se už třese zimou u kamen ve Slavětíně. Snová krátkost jeho cesty v sobě zrcadlí odlehlost Čech a zvláště české poezie. Od světa kolonií a podmiňuje novost a intenzitu Bieblových zážitků a jeho básnického poznání. Není na Jávě doma, nevidí Jávu jako Javánec, Číňan či Holanďan, ale zároveň všude poznává domov a Jáva a Čechy se prolínají. V této neusedlosti a nezařazenosti se objevná jinakost jeho pohledu. Píše, jak ho Holanďan považuje za míšence. A často nejcizější je mu kultura evropského kolonialismu, ale zároveň si stále uvědomuje, že jako Evropán je součástí koloniální společnosti. Jeho postavení a názory odráží vratkost pozice Čech v Evropě, kolísající mezi Západem a Východem. Až do konce života se v jeho poezii objevují obrazy indonéských ostrovů, tropických moří a kolonialismu. V jejich dálkách se zrcadlí krása i ošklivost života v Čechách. V zámořském kolonialismu se odráží dějiny vlasti i nespravedlnost české společnosti. Za druhé světové války se obrazy kolonialismu a protikoloniální války v Čínu zrcadlí v obrazech nacistické okupace Čech. Po válce a obzvlášť po roce 1948 se Biebl, který byl v komunistické straně již od mládí, snaží psát poezii pro novou dobu v socialistickém Československu. Zase stejně upřímně jako od mládí. Ve své poezii bojuje s imperialismem a kolonialismem. Ale tento nový, tvrdý svět stalinismu se nepodobá komunistickým snům z mládí. V roce 1951 Biebl spáchal sebevraždu. Pada awal november 1926 Biebl meninggal Konstantin Wilson, kini Praha hlavní nádraží. Sekelompok teman mengucapkan selamat jalan kepadanya di peron. Di antara mereka adalah penyair-penyair dan penulis-penulis paling berpengaruh dari kalangan avantgardis Ceko. Perjalanannya ke Jawa adalah sebuah pertualangan dan pertunjukan puitis untuk seluruh generasinya. Penyair berusia 28 tahun itu menumpak kereta api ke Genoa, kemudian naik kapal Jerman York melalui Port Said dan Colombo ke Singapura. Ia meninggai setiap kota pelabuhan itu dan menulis kesan dan pengalamannya. Dari Singapura, ia berlayar dengan kapal uap Belanda Prambanan ke Batavia. Ia kemudian melanjutkan perjalanannya dengan kereta api ke Semarang di pesisir utara Jawa Tengah. Di kota pelabuhan modern yang penuh warna, tempat sejumlah besar orang Tionghoa merupakan penduduk setempat. Ia tinggal bersama rekan senegaranya, Dr. Alois Kselík. Membantunya di tempat praktik,
jalan-jalan di Semarang. Dari sana ia melakukan perjalanan sekitar Jawa Tengah, pegunungan di sekitar Wonosobo dan Dieng, Candi Borobudur, Surakarta. Biebl menulis catatan dan mengambil foto. Tepat pada saat itu, pemberontakan komunis anti-kolonial meletus di Banten. Biebl menulis di kartu pos tentang kerusuhan itu, tentang kegugupan penguasa Belanda yang menginterogasinya. Ia tinggal di Jawa hanya sebulan. Pada akhir Januari 1927, ia sudah menggigil kedinginan di depan perapian di Slagetín, di Ceko. Singkatnya perjalanan yang seperti mimpi mencerminkan kejauhan negara Ceko dan puisi Ceko pada khususnya dari dunia kolonial dan mengkondisikan kebaruan dan intensitas pengalaman Biebl dan daya pengetahuan puitisnya. Ia sadar bahwa Jawa bukan kampung. Berbaur dalam keresahan dan ketidakterbatasan ini, keistimewaan pandangannya terungkapkan. Ia menulis bahwa Belanda menganggapnya seorang Indo. Budaya kolonialisme Eropa sering paling asing baginya. Tetapi pada saat yang sama, ia selalu sadar bahwa sebagai orang Eropa, ia adalah bagian dari dunia kolonial. Kromě úvodu, samotného překladu Bieblových textů a básní. Kniha obsahuje také tři eseje. Každý z nás napsal jednu. Týká se to toho, jak jsme se k tomu dostali, jak ten projekt celý vzniknul. A rádi bych vám přečetli krátké úryvky z každého z nich. Selain pendahuluan dan terjemahan, buku ini juga mengandung tiga esai yang ditulis oleh penerjemah berarti Pak Zenhao di Jakarta, Misha dan saya yang menceritakan lebih tentang pengalaman kami dengan Biebl dan makna puisinya Biebl untuk kami, jadi asalnya agak personil. Dan kami akan juga membaca cuplikan kecil dari sci-fi itu. Tak můj text se jmenuje Moje cesta s Bieblem a přečtu vám odstavec. Biebl byl pozorovatelem a přijímal vše takové, jaké to bylo. Ve svém přístupu k cizí kultuře, navíc k té, která byla považována za méně cenu, byl moderní. Jeho úryvek z první noci na Jávě, nesmíte se tu příliš roztahovat se svým západním rozumem, mi přijde na mysl pokaždé, když mi prozřetelnost či tamnější bohové nebo oni dávají najevo, že jsem na indonéských ostrovech jen na návštěvě. Biebl často popisuje ne zcela příjemné zážitky. Například veškerou faunu, co obývala jeho pokoj první noc na Jávě. Často jsem si kladla otázku, líbilo se mu na Jávě? Myslím, že možná, ale ne. Jáva jako doživotní inspirace nemusí totiž nutně znamenat, že zážitky odtamtud byly veskrze příjemné. Jen pertama kami membaca dari textnya Míša. Biebl adalah seorang pengamat dan menerima segala sesuatu apa adanya. Ia modern dalam pandangannya terhadap budaya asing, terlebih lagi terhadap budaya yang dianggap rendah. Kutipan dari Malam Pertama di Jawa, Anda tidak boleh terlalu sombong memakai nalar barat di sini. Muncul dalam pikiran saya setiap kali hadir, atau dewa dewi atau roh-roh jahat di sana, memberitahu saya bahwa saya hanya pengunjung pulau-pulau di Indonesia. Seringkali Biebl dibawa jauh di luar zona nyamannya. Ia sering menggambarkan pengalaman yang tidak terlalu nyaman.
Contohnya semua hewan yang menduduki kamarnya saat malam pertama di Jawa. Saya sering bertanya-tanya, apakah Biebl menyukai Jawa? Saya pikir mungkin tidak terlalu. Lagi pula, Jawa sebagai inspirasi seumur hidup tidak berarti bahwa pengalaman di sana menyenangkan. Mungkin intensitas pengalaman yang penting. Druhý text je Honzu, jmenuje se Já chodím po strop, já chodím jako po stropě, anebo proč překládám Konstantina Biebla do indonéštiny. V temnotě mezi vzdálenými světy, ve které překladatel nejistě tápe, zajiskří občas slova, představy a rytmy, z nichž se znovu zrodí poezie v překladu. Textu Na hostině mrtvých, tak surrealistickém jako překládání z češtiny do indonéštiny. V textu, ve kterém Biebl sám překládá úžasný karneval potřeštěného čínského pohřbu do češtiny, píše, jak mrtví na všechno mají čas dělat to zvolna a zhluboka. Slova zvolna a zhluboka se potom objevují znovu a znovu. Trochu jako hluboký tón gongu v hudbě gamelanu. Do indonéštiny jsme zvolna a zhluboka přeložili perlahan lahan, dalam dalam dalam. Ještě jednou, zvolna a zhluboka. Perlahan lahan, dalam dalam dalam. Mám pocit, že by se Bíblovi líbilo, jak slova znovu a znovu tropicky zpomalují a prodlužují jeho text svým vlněním, svými opakujícími se gongy, pomalými, pomalými, hlubokými, hlubokými. Nebo se podívejme na řádek z jeho protinožců. Sem tam se míhají nohy v bílém prádle. Přeložený Ksana kmari, kaki kaki, brbačo puty, brkalap klip. Kolik je těch kaki kaki nožiček? A jak se ty kaki kaki, brkalap klip míhají? Při překladu jedné nejsurrealističtější, zdánlivě nepřehledatelné pasáže Biblova textu o čínském pohřbu jsem napsal Zenovi beznadějně. Tomu není snadné rozumět ani v češtině. Zen mi klidně vysvětlil. Takhle si Číňané představují posmrtný život. Já té pasáži rozumím. Biebl překládal indonéský svět do češtiny. Překládat jeho české texty do indonéštiny znamená překládat či přesazovat je zpět tam, kde vzklíčili. Je to ale vždy trochu jako chodit po stropě s hlavou dolů a dívat se průhlednou země koulí z Jávy na Čechy či z Čech na Jávu. Si penerže mach marabaraba dalam kegelapan antara dua dunia yang jauh. Dari kegelapan itu, kata makna dan ritme terkadang tercetus, yang melahirkan kembali puisi dalam terjemahan. Dalam teks surrealis Pesta Orang Mati, Biebl sendiri menerjemahkan pemakaman Tionghoa karnaval indah dan luar biasa ke dalam bahasa Ceko. Ia menulis bagaimana orang mati, ini terjemahan kami ke dalam bahasa Indonesia, punya cukup waktu untuk melakukan semua perlahan-lahan dan dalam-dalam. Kata-kata perlahan-lahan dan dalam-dalam itu kemudian muncul lagi dan lagi, seperti suara gong yang perlahan-lahan dan dalam-dalam di gamelan Jawa. Saya merasa misalnya terjemahannya kami dibaca Biebl, ia akan menyukai bagaimana kata-kata Indonesia dalam terjemahan memperlambat dan memperdalam tulisannya. Akan suka ombak-ombak bahasa Indonesia. Atau lihat contoh lain, satu larik dari syair Antipoda. Kesana kemari kaki-kaki berbaju putih berkelap-kelip. Ada berapa kaki dan bagaimana kaki-kaki itu berkelap-kelip dalam bahasa Indonesia. Ketika kami menerjemahkan salah satu bagian teks Biebl tentang pemakaman Tionghoa yang surrealis dan tampaknya tidak dapat diterjemahkan, saya menulis kepada Zen dengan putus asa. Ini tidak mudah dipahami bahkan dalam bahasa Ceko. Zen menjelaskan kepada saya dengan tenang. Ini bayangan kehidupan setelah mati bagi orang Tionghoa yang saya bisa paham. Biebl menerjemahkan dunia Indonesia ke dalam bahasa Ceko.
menerjemahkan teks Ceko ke dalam bahasa Indonesia berarti menerjemahkan atau menanaminya kembali ke tempat asalnya, tempat ia pertama berkecambah. Tapi itu selalu seperti berjalan seakan-akan di langit-langit dengan kepalaku ke bawah dan melihat melalui bumi yang tembus cahaya dari Jawa ke Ceko atau dari Ceko ke Jawa. Ini saya lupa bilang, ini teks saya yang judulnya Aku Berjalan Seakan-akan di Langit-Langit. Langit-Langit. Atau kenapa saya menerjemahkan Konstantin Biebl ke bahasa Indonesia. Oleh yang merasa, itu saya. Vynikající překladatel, indonéský spisovatel Zenhaj. Se jmenuje Konstantin Biebl, jak jsem ho poznal. A přečtu vám samotný závěr. Dnešní Java, celá Indonésie, je velmi odlišná od chvíle, kdy Biebl zakotvil v Tanjung Priok na lodi Plancius. Česká republika a Indonésie jsou již dlouho nezávislé. Výměna myšlenek mezi oběma národy. Věříme ve slova jako věčné entity. Spisovatelé, mluvčí jsou sice mrtví, ale jejich tlumočníci žijí dál znovu a znovu. Ini contoh dari teks Bapak Zenhae yang kerjasama dengan kami. Kini Jawa, Indonesia secara keseluruhan telah jauh berbeda dari ketika Biebl merapat di Tanjung Priok dengan kapal Plancius. Ceko dan Indonesia telah merdeka sejak lama. Pertukaran gagasan di antara dua bangsa ini sudah jauh lebih berkembang. Buku ini adalah salah satu sumbangsi kami untuk memperkaya keterhubungan dua bangsa. Dan kami memilih kesusastraan sebagai jalan diplomasi dan pembuktian kreativitas yang akan terus hidup. Kami mempercayai kata-kata sebagai entitas yang abadi. Para penulis, pengucapnya mungkin sudah mati, tetapi para penafsirnya hidup lagi dan lagi. Terima kasih. Terima kasih. Děkuji. Přivezl z Javy, je v památníku národního písemnictví 131 a 13 z nich je v knize a já se posunu. Tři stolky u okna, kde můžete vidět některé fotografie, které jsem dřív použila na výstavu v Louny v roce 2013. A taky tam jsou některé zajímavé texty na... Aha, to je taky důležité. A je tam třeba vydání, kopie časopisů Domov a svět, kde Biebl vydával fotoreportáže, je to myslím docela zajímavé. A když už tady mluvím a je tady tahle fotka, tak vás musím upozornit na jednu důležitou knihu, kterou vám dám kolovat. Je moje, taky prosím, pak vraťte sem na stůl. Je ke koupi nakladatelství Karolínu, nebo na e-shopu. Karolína napsal je Jan Mrázek. A je to nejucelenější kniha nebo vůbec všech informací o Bíblově cestě na Jávu. Je úžasně čtivá a přitom
neskutečně odborná a taky dost poetická. A je napsaná v angličtině, kdyby vám tady ten jazyk chyběl. A tak já vám ji dám kolovat, abyste si ji mohli prohlédnout. Jadi, tady Míša sebut ada semacam meja di bawah, di belakang, yang ada koran-koran dari zaman dulu, yang koran juga, ibu juga menulis di dalam korannya, itu ada contohnya. Juga ada contoh dari, kalau tidak salah, literal novini yang ditulis oleh kakak mas saya yang duduk di sana, Om Zim Razek, tentang perjalanan kami ke Jawa dengan membaca Bibel. Dan selain itu ada buku, kami promosikan buku saya yang ada di sana tentang Bibel pakai bahasa Inggris. Kalau ada yang tertarik bisa dibeli dari Carolinum, itu University Press dari Universitas di Praha. Ada juga e-shopnya kalau ada yang tertarik. Ya, dan buku ini paling lengkap, ada informasinya tentang perjalanan Konstantin Biebl ke Jawa. Dan nah, itu saya mau terjemahkan. Saya sangat rekomendasikan buku ini. Tady máme Konstantina Biebla v době, kdy vyjel na jáhu a potom má tmavý oblek a potom v tropek, kde nosil světlý oblek. Ini Konstantin Biebl waktu dia pergi ke Jawa. Yang satu pakai baju gelap, yang satu baju putih. Lebih praktis waktu itu, že to bylo praktičtější. Nosit bílý oblek. Menurut Míša itu lebih praktis. Mungkin. Kalau saya tidak yakin. Sekarang tidak. Jenom pro představu, kde Bibel vyrůstal. Narodil se v dnešním městysu. Tehdy ve vesnici Slavětín v severočeském kraji, nedaleko města Louny. A tohle byl jeho výhled z terasy. Takže vidíte sopky, sice malé, ale jsou to sopky českého středohoří. Takže když potom přijel na jáhu, tak ty sopky mu připomínaly také jeho rodný kraj. Jak pertama tady tu gambar desanya, desa kelahiran Biebl. Ini pandangan dari atas rumahnya. Di belakang kelihatan gunung api. Meski gunung api yang sangat kecil dibanding di Jawa, tapi dalam kalayan, dalam imajinasi Biebl dihubungkan dengan gunung-gunung yang dia melihat di Jawa. Mezi fotkami, které přivezl, je mnoho fotek i krajiny. Byl fascinován javánskou krajinou a také lidmi a také plodinami, které tam rostly, ale ty spíš uvidíte tamhle vytištěné. Takže tady máme třeba rýžová pole z vlaku. Po studiu di Jawa, dia sangat tertarik tanah Jawa dan juga pasti orang juga sawah, binatang, semuanya, dan ini beberapa contoh. No, tohle je zajímavá fotografie, protože Biebl se vyfotografoval se všemi sluhy českého doktora Kselíka. A ne s doktorem, ale s jeho sluhy. Ini foto yang menarik karena Biebl di sini tergambar dengan pembantu-pembantu dokter Czecho di Semarang, tapi dokter Kselík itu tidak ada, jadi hanya pembantunya yang mungkin menemani dia. Biebl si dělal poznámky o javánské kultuře a má mnoho fotek
lidí. Takže tady jsou muži, ženy odpočívající, tohle je v solu. Mí solo. Další ženy nebo javánské řeky. Biebl také navštívil jednu vesnici na cestě do Diengu. O níž píše, že žije vlastním životem a že tam spatřil dívky, které byly odhaleny, ale když ho spatřili, tak se zahalili. A že ta vesnice žije svým životem po staru. Ini macam-macam foto dari perjalanan, juga dari desa dekat Dieng yang dia menulis ada wanita yang belum pakai kebaya di atas. Dan kalau tidak salah, Misha lama di Jawa pergi ke banyak-banyak tempat dan mencari tempat Biebl dan mengambil fotonya. Tady máme děti. Ini anak. Barony s dětmi. A tady mám některá místa, která se nám podařilo zjistit, kde Biebl byl. Je tempat Biebl pernah mengunjungi. Ini namanya teknologi rusak. Takže Jakarta, Batavia waktu itu, Semarang, Dieng, tady je Dieng, Yogyakarta, Solo, Surabaya, Cirebon. Biebl si nepsal žádné přesné poznámky, kde byl, takže některé ty fotografie, některé ty informace zjišťujeme jenom z kusích poznámek, anebo třeba přímo z těch fotografií. A tohle je sešit poznámek o malejštině, tedy malejštině, když se Biebl snažil dorozumět se s místními lidmi. Ini buku catatannya Biebl dari Jawa. Yang menarik itu tulisannya campur ejaan Belanda zaman itu dan ejaan Ceko. Tady je docela zajímavé, že že mu to někdo diktoval, takže to psal foneticky. Třeba tady je vidět, že mu to diktoval někdo, kdo neznal slovo džalan. Tak to řekl holandsky. Dima na strát poďom. Je to mimochodem hlavní silnice, hlavní cesta v Semarangu, džalan to bude. Takže já jsem se učila indonéštinu i od Biebla. Doktor Kselík. Doktor Kselík. Ale tohle není Biblova fotografie. Možná se, že jsem to ještě nezmínila, ale všechny fotografie, které jsou v archivu památníku národního písemnictví, rozhodně Biebl sám nefotil. Určitě nějakým způsobem získal, buď to je dostal, nebo je někde zakoupil. A tohle mu možná věnoval doktor Kselík. Tidak semua foto-foto yang ada di koleksi Biebl itu mesti dibuat oleh Biebl sendiri karena dia mungkin juga mendapat dari orang atau membeli. Jadi kadang-kadang tidak jelas apa yang dia membuat sendiri atau apa yang dia mendapat secara lain. Ta žena nalevo je manželka doktora Kselíka se synem a jsou v přístavu v Semarangu. A to samotné místo, protože já jsem jezdila po těch místech, kde Biebl byl, nebo snažila jsem se ta místa najít. To místo jsem nenašla, ale určitě tam tehdy stál tenhle maják. A je docela zajímavé, že když vidíte dobové fotografie tohoto majáku, z té doby, kdy tam Biebl byl, tak stojí na kopečku. A teď, když tam chcete jít, tak musíte se jít po schodech dolů, asi tak metr a půl, možná dva metry. A pak teprve můžete jít dovnitř do majáku, protože staré město v Semarangu se propadá pod hladinu moře. Jak se byla kiri a dala istri do Kselík, dengan anaknya, di pelabuhan Semarang, di sebelah kanan
ada mercisvar yang dulu ada di sebuah bukit kecil tapi sekarang di bawah karena tanahnya turun. Ráda bych udělala malou reklamu městu Semarang, protože tam jsem strávila rok studia a potulovat se starým městem a číst si přitom Konstantina Biebla, který se těmi stejnými ulicemi procházel, je opravdu zážitek. To je hlavní kostel Greča Blenduk z 18. století. Míša i tu setahun di Semarang dan jalan-jalan di tempat-tempat yang kira-kira juga menjadi tempat tempatnya Biebl dan ini contohnya salah satu gedung menarik ini gereja ini gedung-gedung yang lain. Staré město v Semarangu, Kota Lama, je hodně poničené, ale v současné době už se proměňuje v moderní centrum, takže trošku ztrácí svoje kouzlo, ale zase ty budovy získávají nové využití. Ale takhle to tam vypadalo, když jsem tam byla. Banyak gedung yang rusak, tapi sekarang juga yang banyak yang diperbaiki. A dříve dokonce v tom starém centru
Kapuro di Solo. Vlevo Biblová fotka, pravou moje. Nebo takhle, když jsem objevila místo Tamansari podle Biblové fotky, anebo tady tu bránu Surabaya. Tamansari di Jogja, di Kraton Jogja. Tohle je obyčejná scéna z trhu, kde úředník vybírá poplatky od trhovců. A jednou jsme byli na trhu v Surabaye a otočila jsem se a byl tam zase. Mi pandangan dulu dan sekarang, sebelum dan sesudah di pasar ada orang mengambil pajak mungkin. A poslední, tohle byla pro mě velikánská záhada. Jestli pak někdo víte, kde to je tohle. Znáte to místo? A Dieng tahu tempat ini? Ini makan. Ini taman. Ini tempat ini makam. Tapi ini tempatnya namanya, jmenuje se to Gua Sumyaragi. Ale já jsem si původně myslela, že to je nějaký zámek nebo že to je zarostlé tropickou vegetací, tak jsem hledala jenom podle těch věžiček. A ono to tak vypadá pořád. A je to komplex umělých jeskyň pro kontemplaci v městě Cirebon, postavený taky místní sultán. A je to vytvořeno z korálů, mrtvých korálů. A to je všechno. To je jenom tak na ukázku, abyste viděli fotografie, které Biebl přivezl. Teď bychom vám rádi něco přečetli, ale nebudeme číst my. Terima kasih Bu Misa dan Pak Yang Mraza, dikuji Pak Yang Mraza Alisha. Tadi menginjak acara selanjutnya, yaitu pembacaan penggalan puisi dan prosa. Pertama kami undang Ibu Dubes Kensi untuk membacakan penggalan puisi yang berjudul Yawaki. Atej, přejdeme k další části programu, kterou je čtení poezie a prozy. Chtěla bych požádat paní velvyslankyni, paní Kensi, aby nám přečetla básně s názvem Yawaki. Až budou sinanu rozplétat
od srdce chato, s očima k mori a s libinem na spate. Mudah-mudahan. Připravovala na svou českou verzi až do 2 do rána a je krásné, jak jste obměnili potleskem, že ona se opravdu snaží. Rempuan Java. Setia paki mereka pergi ke pekan menjual nanas. Agar tangan mereka wangi. Saat mereka hendak merapikan rambut di malam hari. Rambut mereka rapi. Itulah nasib semua perempuan Jawa. Duduk tenang di depan rumah, memandang laut dengan sisir tersangkut di rambut. Lepí na čelo a stéká po vašich ramenou rovnoběžně s únavou.
způsobujíc první náznaky malarické malárnosti, jež vás už nikdy docela neopustí a vnucuje vám představu jiné a těžší planety s dvojnásobnou až trojnásobnou gravitací, která vás nutí proležet většinu dne v pocítí a je příčinou toho, co přitahuje domorodce tak záhy do hrobu. Ačkoliv jsem ještě nic neviděl z toho, co jsem kolem sebe tušil, několik kokosových palem se přece jen prozradilo svým táhlým šuměním. Ale mohlo to být pouhé zdání pro neurčitost směru a nejasnost záležitosti, odkud přicházelo. Mohlo to být docela dobře šumění blízkého moře. Nebyl jsem si také úplně jist, zda za tím šerem přezahalujícím neskrývá se nějaký hlubší důvod, snad aby co nejvíc vynikl ten nesoulad evropských tváří, tak vyzývavě kontrastujících s celým tímto záhadným krajem, tvořícím jedinou nerozlučitelnou noc temných vůní, černých stromů, lidí a dálek. Vyndal jsem z kapsy láhev koňaku, ale nebojte se, žádná pirátská scéna, jen malý doušek, jen jeden zdvořilý přípitek lidem a bohům této země. Na důkaz, že jsem nepřišel kácet stromy ani z nich ždímat kaučuk. Mendarata. Sarát kapal mulai mendarat di dermaga Batavia. Kapal itu mendekat perlahan-lahan dan hati-hati, supaya lunasnya tidak sampai menyingkul bingkai cermin raksasa hitam yang berada di belakang kami. Saat itu pukul surut pucat yang memancar dari wajah-wajah mereka. Saya tidak bisa melihat mereka dengan jelas, sedangkan kerumunan orang setempat, saya bisa mendengar mereka menyatu dengan kegelapan dan menghilang di dalamnya. Orang-orang Belanda memberi perintah kepada pembantu-pembantu mereka seakan-akan berbicara kepada kegelapan. Kegelapan yang berombak dan membawakan selimut-selimut dan koper-koper mereka yang dipernis. Anda belum bisa membedakan kontur-kontur pulau yang berwarna nilam, yang tenggelam dalam termalam, yang menempel di badan Anda dan mengalir dari pundak Anda bersama kelelahan, yang menyebabkan tanda-tanda pertama kelemahan serangan malaria, yang tidak pernah akan meninggalkan Anda dan memaksakan pada Anda khayam suatu planet yang lain dan lebih berat dengan gaya gravitasi 2 atau 3 kali lipat lebih kuat, yang memaksa Anda tidur-tiduran hampir sepanjang hari di bawah kelambu dan penyebab mengapa orang-orang setempat lebih cepat mati. Meskipun saya belum bisa melihat sama sekali apa yang saya duga ada di sekitar saya, ada beberapa pohon kelapa yang menunjukkan diri dengan desauan langsung. Akan tetapi, mungkin itu hanya kalayan, karena tidak jelas suaranya datang dari sebelah mana, dari jauh atau dari dekat. Mungkin saja itu suara laut di sekitarnya. Saya juga tidak yakin sama sekali apa yang ada di belakang kegelapan itu, yang menutupi semua, mungkin ia menyembunyikan alasan yang lebih mendalam, supaya ditunjukkan ketidakselarasan muka-muka Eropa yang dengan begitu menantang, berlawanan dengan keseluruhan tanah gaib ini, yang adalah malam tak terpisahkan, yang terdiri atas aroma-aroma gelap, pohon-pohon hitam, orang-orang dan kejauhan. Saya mengeluarkan sebotol konyak dari kantong saya. Jangan takut, ini bukan adegan bajak laut. Hanya satu tegukan sangat kecil saja. Hanya suatu tos yang sopan untuk menghormati orang-orang dan dewa-dewa tanah ini sebagai bukti bahwa saya tidak datang dengan tujuan menumbangkan pohon-pohon atau menyadap karet. Nahoře merbapa. Kapradí, kde zvedá se krk houslím, umírá tygr královský. A že byl z rodu malovaných čínských bohů,
krev po těle stékající mu barvy ani slávy nepřidá. Do nebe pospíchá bambus i cukrová třtina, neb umírá tygr královský. Do nebe pospíchá manga, pisang a magistan, co chutná jako hrozny uherského vína. Bože můj, vždyť je to moje vysněná jáva, šuměním vodopádu zalesněná země. Stačí utrhnout chleb, strom čerstvé mléko dává. Jeden strom je tu perníkář, stačí perník sebrat a naložit na trakař. Stačí jen zatřást korunou muškátu a do klína padá déšť zlatých dukátů. Ale neptej se nikdy komu. Dikunum merbabu, diantara pakis di mana leher biolanai, raja harimau mati. Dan karena ia dari marga lukisan Dewa Tionghoa, darah yang mengalir di badannya tidak akan menambahkan warna dan kemuliaan. Pohon bambu dan tebu bergegas menuju swarga, sebab raja harimau mati. Mangga, pisang, dan manggis menuju swarga, rasanya seperti anggur Hongaria dari Budapest. Tuhan, ini kan Jawa yang saya impikan, tanah berhutan dengan desau air terjun. Cukup memetik roti, pohon memberikan susu segar. Suatu pohon adalah bakul kue, cukup mengambil kuenya dan dimasukkan ke kereta sorong. Cukup menggoyangkan pohon pala dan hujan ringgit jatuh di pangkuan. Tetapi jangan pernah tanyakan untuk siapa. Dnešní odpoledne užili tak jako my. A máte-li nějaké otázky, tak se ptejte. Nebo komentář, ale jen pozitivní. Terima kasih atas kesabaran Anda mendengarkan cerita dan puisi. Kalau ada pertanyaan, kami senang mencoba menjawabnya. Můžeme přečíst ještě jeden úryvek, kdybyste chtěli. Nebo si můžu dát něco k jídlu taky. Juga berharap, terima kasih. Podle paní velvyslankyně je to velice důležitá knížka a každý by si ji měl koupit a ještě můžete nám dát nějaké spropitné. Tak tím pádem myslím, že se můžeme pustit do indonéských pochutin, po které se nám, co známe Indonésii, dost stýská. A pokud ji neznáte, tak si to určitě užijte. Jadi dengan ini kami bisa menutup acara. Sekali lagi kami sangat dari hati berterima kasih kepada Ibu Dubes dan semua, Mas Agus yang gendernya manis, Dubes, dan mungkin bisa bebas. Acara bebas sekarang. Terima kasih, tepuk tangan sekali lagi untuk Misha dan Pan Bapak yang merasa jadi Welty Potless Asiano.
sebagai penutup, mari kita saksikan persembahan gamelan Jawa oleh grup Wirama Galih Asuhan KBRI Praha. Tepuk tangan yang meriah untuk gamelan Wirama Galih. Nazavier Pojiva Mesena Wisto Penyi Javskeho Gamelanu v podání skupiny Wirama Galih z indonéského Velvisané Svi v Praze. Ještě jednou velký potles. Thank you.
tepuk tangan sekali lagi untuk Wiramagali. Ještě jednou povelký potles pro Wiramagali. To bude fotečka, bakalan ada foto buat dream team Wiramagali. Saya mohon Ibu Dubes untuk maju ke depan. Selanjutnya kami mohon berkenan. Bapak-bapak dan ibu-ibu hadirin sekalian, penampilan gamelan Wiramagali telah menutup seluruh rangkaian acara pada sore hari ini. Kami persilahkan untuk menikmati hidangan khas Indonesia yang telah disiapkan. Dami apa nawe, desi program uzavře, wisto penyi gamelan Wiramagali, ami was zvemena indoneské speciality, které jsme vám připravili. Děkujeme vám za pozornost a naschledanou.